Myslíte si, že tahle vláda nemá peníze? Nemá pro vás, ale na zbrojení máme bez limitu. Titulek provládního práva. Obrana nakupuje jako o život. Zakázek má za 500 milionů. Víte, kolik je 500 milionů? 500 miliard to je, vážení. 500 miliard. Nakupujou často bez soutěže. A vždycky mě baví, když tady tenhle redaktor říká, no, tak nakupujeme tanky Leopard. A víte proč? Protože nejdřív nám nějaké tanky darovali, no a je jasné, že potom budou říkat, no tak když už je máme, nám je darovali, tak koupíme všechny, samozřejmě. Žádná soutěž, další tanky za 52 miliard a tak dále. No a samozřejmě ty zbytečné F-35ky, které možná někdy přijdou, nevím, která vláda, za kolik let je dostane, jestli to bude za 12 a tak dále. Takže nic se nezměnilo. Peníze jsou jenom na zbrojení a já neříkám, že nemáme zbrojit, ale když jsou peníze jenom pro armádu a pro ostatní ne, tak je něco špatně.